Nacházíme se ve zvukovém depozitáři Českého rozhlasu. Přivítal nás tady archivář Miloslav Turek, který Dobrý nám den. Připravil, dobrý den, pane Turku, který nám připravil několik vzácných archivních pásů pořízených na Pražském jaru od roku 1951 až do roku 1989. Pane Turku, dá se říct, kolik těch pásů tady vlastně je uloženo? Dá se to nějak sumarizovat? No tak celkově je tady uloženo přes 50 tisíc magnetofonových pásů. Z Pražského jara jsou to řádově stovky. My máme připraven výběr pro polední koncerty v čase konání festivalu Pražské jaro od 16. května. To bude jenom takový malý vzorek. Ano. Ještě pořád to bude malý vzorek toho, co tady z Pražského jara je, protože jsou toho desítky a stovky záznamů. Ale jak často se sem vlastně pro ty magnetofonové pásy chodí, brát je do ruky, pracovat s nimi? Tak v současné době se pro běžné vysílání používají přepisy, které jsou v digitálním archivu. Ale pokud se z těch pásů, nebo respektive z těch nahrávek má vydávat CDčko, nebo mají být pro nějaké lepší účely než je vysílání, tak si každý zvukový mistr raději veme ten originální magnetofonový pás. Ona ta digitalizace to trošku znehodnocuje, že? Nedá se říct, znehodnocuje, ale někdy nebyla příliš pečlivě udělaná a pořád ten magnetofonový pás je základ. Tak nám ukažte, jak se pracuje s tím depozitářem. Takže my se podíváme nejprve do těch regálů. No a nyní se najdeme příslušné číslo. Pás vyjmeme a podíváme se, jestli je na tom čísle opravdu to, co má být. Pane Turku, co byste nám doporučil, pokud jde o zacházení s těmi archivními pásy? Tak hlavně dávat pozor, aby se vám ten pás nesesmekl z té středovky. Z toho kovového terče. Z toho kovového středu. Protože, jak vidíme, magnetofonové pásy rozhlasové nejsou na cívkách. Jsou pouze na středovce, kovové středovce. A pokud ten pás není dobře utažený, tak vám ta středovka může propadnout, no a potom máte zhruba na celé půl dne co dělat. Ten pás není samozřejmě ztracený, ale dá to obrovskou práci dostat na tu středovku zpátky. Já si vzpomínám na jednu historku z dob, kdy se ještě s těmito pásy běžně pracovala na vysílacím pracovišti, že jeden kolega v dobrém rozmaru s tou krabicí plácl kolegyni přes sedací část těla, ano, a vyvalil ten střed. No, byl to nějaký dlouhý, několika set metrový pás, my jsme ho museli spouštět ze 7. patra do dvora. Ano. Pečlivě ho zpátky navíjet. Tak já vám slibuju, že žádné nepředloženosti s nimi dělat nebudu. Tak já v to doufám. S maximální péčí se jim budu věnovat. Já vám děkuji. Teď jsme se přesunuli ze zvukového depozitáře do vltavské režie, kde budeme ty vzácné poklady, které jsme si přinesli sebou, zpracovávat pro vysílání v poledních koncertech od 16. května. No, já myslím, že můžeme vyzkoušet, jak to hraje. Snad to ještě zvládnu vložit do stroje. Budu pamatovat na upozornění pana Turka, zacházet pečlivě s tím středem. Tak, napínací kladka, zaváděcí pásek navineme na protější unašeč. Nastavíme začátek skladby. Tak. Posloucháme skladbu Nicoli Paganiniho Moto Perpetuo, neboli Perpetuum Mobile. A zveme všechny posluchače ke sledování poledních koncertů, které od 16. května 2022 nabídnou to nejlepší z Pražského jara.